Stejně jako vzácný čtyřlístek si opatrovala třídní učitelka Andrea Kurková pouhé 4 páťáky, kteří s koncem letošního školního roku opustili lavice Hlohovecké základní školy. Na školní akademii v předvečer rozdávání vysvědčení si pro ně a jejich blízké připravila jako rozloučení dojemnou prezentaci, kde každého ze silné čtyřky představila a přiblížila jeho cestu životem a školní docházkou. Tak jako každoročně my se vlastně s páťáky loučíme, protože oni nám odcházejí na další školy, my jsme jenom škola nižšího stupně a proto my pro ně vždycky chystáme prezentaci, při které představujeme všem přítomným každého z žáků zvlášť, zdůrazňujeme jeho klady, zápory a tím se vlastně s nima krásně rozloučíme. A na závěr dostávají naši páťáci nejen vysvědčení, ale i zvoneček s logem naší školy, se kterým si můžou naposledy zazvonit. Její slova chvály 3 chlapce a jednu dívku dojela doslova k slzám. Tato škola mi hrozně moc bude chybět, protože byla moc úžasná. Nejvíc mě bavilo sportování ve škole. Zatímco páťáci, kteří po prázdninách začnou dojíždět do některé z okolních škol, dostali vysvědčení už v závěru školní akademie, ostatní třídy si připravili zábavné scénky se zdravotní tématikou. Je to taková velká celoškolní akce, na které vystupují všichni žáci školy a pořádají naše škola jednak pro žáky, pro rodiče a pro širokou veřejnost. Tato akce má už několikaletou tradici a je to vlastně takové slavnostní zakončení tohoto školního roku a prezentace všech úspěchů, kterých žáci dosáhli v různých soutěžích a olympiádách. Letos nám končí rok zdraví, takže i ta tématika se promítá do všech vystoupení. Každý třídní kolektiv si připravil nějakou pohádku, scénku, taneční vystoupení s tou tematikou zdraví. Takže uvidíme třeba doktorskou pohádku, pohádku Polámal jsem raveneček, ale třeba také Ordinaci v růžové zahradě, Nemocnici na kraji Lohovce a další. Žáci malotřídní Hlohovecké základní školy, kterou v letošním roce navštěvovalo pouhých 55 dětí na 5 učitelek, ale nevynikají pouze smyslem pro humor, jak v průběhu večera předvedli. Z rukou ředitelky školy Hany Sítkové někteří z nich převzali ocenění za sběr papíru, elektroodpadu, sportovní úspěchy a další reprezentaci školy. My budeme vyhlašovat úspěchy ve sběrových aktivitách, sběr papíru, sběr elektroodpadu, ale také výsledky třeba matematických soutěží, matematický klokan, to je logická soutěž, potom vlastně sportovní úspěchy, protože jsme zdravá škola a naše škola hodně sportuje. Letos máme velké úspěchy v b-ballu a účastnili jsme se celkem 2 olympiád v Lednici a v Sedleci, takže budeme vyhlašovat tady tyto úspěchy. Musím pochválit třetí třídu, která je opravdu úplně úžasná tady na ty sběrové aktivity a tady tito žáci nazbírali úplně nejvíce elektroodpadu a myslím si, že i docela mají to prvenství ve sběru papíru, takže třetí třída jaksi má prim ve sběrových aktivitách.